Jinak oni většinou, jak je povedete a zastavíte se, tak on půjde do boku a bude se snažit pást, takže ho nechte, když tak už budeme stát. Ale jak prostě jdeme, tak zvednout, energicky zvednout, nebát se toho, zvednout mu tu hlavu a jdeme zacukat tím. Ta, co je druhá, stojí, tak vede toho koně. Ne, že ho budete držet takhle, jak psa nějakého mojstříka. Musíte toho koně říct. Chytni si jeho teda doušel. Čávi, třeba Jupíček už je dneska první a ostatní v řadě za ní. Dopředu, dopředu, co ruka ukáže, to noha potvrdí. Takže povinu nožička. Bacha, budu zatáčet doleva. Otočte tu hlavičku doleva a popíjte mi do pravou nohou. Skytouce venku ze zatáčky. Doprava. Popíjte si jenom levou nohou. A nejdůležitější je zastavit. Jedu, nakloním se dozadu a přitáhnu koníka. Nějaký šoura na závěr. Tak. A že jsme v... Hezky. Ani. Doprava, pořád jedem. Long time ago, where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I hadn't been for Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
jo. Where did you come from, Cotton Eye Joe?
did you come from Cutting Eye Joe?